Dne 7. května se konaly u příležitosti výročí ukončení druhé světové války pietní vzpomínky u památníků padlých. V Mikovicích uctili památku rodáků, kteří za svobodu národa bojovali, ale už se jí nedočkali, starosta města magistr Pavel Rindt, předseda svazu bojovníků za svobodu pan Zavoral, mnický rodák pan Stibal, účastník pražského povstání a člen výboru sdružení rodáků pan Lisec. Další zastávka byla u památníčku před školou v Mikovicích. I zde byla položena kytice na paměť obětí války. Pietní vzpomínkou u památníčku padlých v Zeměchách byla také uctěna památka obětí fašismu. Na Hostibejku je památník padlých kralupských občanů, kteří zde položili své životy na konci války v roce 1945. O květiny zde pečuje paní Berková, která tu má pochovaného bratra Antonína Náhlovského. K památníku v Lobečku přišli uctít památku padlých se zástupci města, také zástupci svazu bojovníků za svobodu a děti. Děti ze základní školy Revoluční, základní školy Třebíského a z druhé mateřské školy. Žáci obou škol uctili památku padlých krátkým kulturním programem. Sobě baví svojí krásou od věkou. Ke všem přítomným pak pohovořil starosta města a pan Miroslav Douda, který zažil okupaci a nerad na tuto dobu vzpomíná. Pan Douda vysvětloval dětem, aby si vážili života v míru a neničili majetek ani přírodu. Památník u kostela je věnován obětem první i druhé světové války. Je věnován všem, kteří bojovali za naši svobodu. Pietního aktu se zúčastnili i zástupci Konfederace politických vězňů, kralupští sokolové, žáci základní školy generála Klapálka a základní školy Komenského. U Sokolovny uctili památku obětí druhé světové války sokolové spolu se zástupci města a také žáci zvláštní školy a několik dalších kralupských občanů. V základní škole Komenského je také umístěna pamětní deska věnovaná památce kralupských občanů, kteří položili své životy v první i ve druhé světové válce. Poslední zastavení proběhlo na Kralupském hřbitově. Představitelé města položili kytici na hrob ruských vojáků, kteří zahynuli při osvobozování naší země od německých okupantů. Podle pamětníků zde bylo pohřbeno do společného hrobu 80 vojáků sovětské armády. Starosta města děkuje všem jednotlivcům, organizacím i školám, které svou účastí uctily památku obětí války u památníků padlých. Dále bychom vás rádi seznámili s projektem. Komunikace s obyvatelstvem v ohrožení. Tento projekt představuje ve své podstatě přípravu a provedení kampaně určené pro obyvatelstvo celé České republiky, týkající se činnosti a způsobu chování poté, co je varováno před nebezpečím, které vzniklo v důsledku nějaké mimořádné události a kterému hrozí. V každé obci byl pro tyto případy zřízen krizový štáb, jehož členem je vždy starosta, u nás tedy pan magistr Pavel Rindt, dále místostarosta pan Rudolf Kasekrt, inženýr Jaroslav Kaňka, major Rudolf Novotný, kapitán Jiří Šlechta, paní Jaroslava Koukulíčková,
pan Josef Leden a pan Miroslav Douda. Pane místostarosto, při jakých mimořádných událostech se schází krizový štáb? Krizový štáb se schází v každém případě, jedná-li se o ohrožení obyvatel. To ohrožení je rozloženo na několik stupňů, to znamená nebezpečí záplavy, nebezpečí povodně, nebezpečí požáru, nebezpečí dopravní nehody, nebezpečí průmyslové havárie, živelní pohromy a v neposlední řadě, nedej Bůh, i válečného konfliktu. Takže v každém případě, kdy dochází k jakýmukoliv vyrozumění, že v Kralupech bude nějaké riziko, vždycky se schází krizový štáb, který je samozřejmě řízen okresní krizovou komisí, jejímž předsedou je vždy přednosta, a řídí se krizový štáb města pokyny nouzového ekologického centra. Toto centrum má pod sebou organizačně všechny záchranné složky, to znamená hasičské záchranné sbory, záchrannou službu, lékaře, městskou policii, policii České republiky, všechny tyto složky. A pokud se jedná o nějaké ohrožení většího rozsahu, kterého je schopna řešit místní krizová komise, tak se řeší místní krizovou komisí nebo místní povodňovou komisí v silách města. Pokud se to nebezpečí zvětšuje, tak vždycky předáváme řízení té které situace tomu nouzovému ekologickému středisku a okresnímu krizovému štábu. Signály poplachových sirén mají následující význam. Kolísavý tón znamená v míru katastrofu za války vzdušný poplach. Trvalý tón signalizuje všeobecnou výstrahu či konec vzdušného poplachu. Přerušovaný tón znamená nebezpečí zátopové vlny. Délka sirény bývá vždy 2 minuty. Přerušovaný tón trvající 1 minutu signalizuje požární poplach. Cílem této kampaně je zvýšit u každého občana šance na přežití katastrofy. Proto, když zazní siréna, nezapomeňte na 3 kroky vedoucí k vaší záchraně. Za prvé, neprodleně se ukryjte, za druhé, zavřete dveře a okna, za třetí, zapněte rádio nebo televizi a vyčkejte dalších pokynů krizového štábu. Pokud jste sami zjistili nějakou mimořádnou událost, volejte na některé z tísňových čísel. 150 požární ochrana, 155 záchranná služba, 158 policie České republiky, 156 městská policie. Je možno volat i stálou službu nouzového ekologického střediska Mělník na číslo 0206 624 421 nebo 0206 624 423. Při vyhlášení mimořádné situace katastrofa nebo vzdušný poplach pomocí poplachových sirén nebo jinými dostupnými prostředky vyhledejte nejbližší úkryt civilní obrany. Úkryty civilní obrany v Kralupech jsou umístěny v těchto domech. Horymírova ulice číslo 943, Šafaříkova ulice 742, Přemyslova ulice 641, Vrchlického ulice 703, na sídlišti Lobeček jsou ukryty v těchto domech. Náměstí Mládežníků 670, 676 a 677. V ulici Revoluční číslo 663 a 666. V ulici Štefánikově je úkryt civilní obrany v domě číslo 641. V Gagarinově ulici v domě číslo 718 a 713. V ulici doktora Eduarda Beneše je úkryt v domech číslo 603 a 557. A na náměstí Jaroslava Seiferta se jedná o dům číslo 706. Úkryty civilní obrany jsou osazeny filtroventilačním zařízením pro výměnu vzduchu.
Kromě ochrany proti plynným škodlivinám a jedům poskytují tyto zvláštní stavby civilní obrany ukrývajícím lidem i ochranu proti tlakovým účinkům výbuchu a radioaktivnímu záření. Konec poplachu je vyhlašován trvalým tónem sirény a dalšími dostupnými prostředky.